Do žlutého salonku se vstupovalo z přilehlého trůního sálu. Takzvaný Gelbersaal získal svůj název podle žlutých tapet s výrazným dekorativním motivem na stěnách. Patřil k reprezentativním salonkům jižního zámeckého křídla, z jejichž oken Dittrichštejnové zhlíželi na přilehlou zámeckou zahradu či Mikulovskou oboru a bažantnici. Fotografie z počátku 20. století upomíná na rozmanitou výzdobu salonku. Pozoruhodné jsou zejména obrazy na stěnách z původní zámecké obrazárny. Zachycují dřívější obyvatele zámku, například Margaritu de Cardona, manželku prvního Mikulovského Dittrichštejna, či malou hraběnku Marii Terezii z Dittrichštejna, jejíž obraz se i přes ničivý požár na konci druhé světové války podařilo dochovat a tak jej lze i v současnosti na zámku spatřit. Na pravé straně za závěsem přiléhá k salonku malá místnost dřívější klenotnice. Nacházíme se v první místnosti galerie Dittrichštejnů v takzvaném zeleném sále, který kdysi býval ale žlutým salonkem. V současné době je zde prezentována nejstarší generace rodiny Dittrichštejnů, a to renesančních Dittrichštejnů, kteří zde v Mikulově působili. V dřívější klenotnici jsou nyní vystavené pohřební šaty kněžny Marie Anny Josefy z Dittrichštejna. Jedná se o rokokové šaty z konce 18. století, které byly vyzdviženy z rakve kněžny z dittrichštejnské hrobky, která se nachází v Mikulově na náměstí.